Paťo, ty jsi suří honul? Ty si říháváš pěkně teda. Hele, hlavně se mi neudach ty pičo jednou. To sžral ty prase jedno z toho pořený, vole. Ty pičo to nepokosal, vidíte to? Nevidím, počkáš po školem, pičo, to je pěkná hromada. Tak je, nasvěť mi to, já tu bytku nevidím. Ty pičo, mu to furt z humor vypadá, bro. A už ne blbě, No já taky, vole. Dělej, vole, Paťo, vyblej tady dobro, čeho může sežrát, vole. A neříkal jsem to, že se zblije, neříkal jsem to. Parace, pičo, ta týčka smrdí, jak jsi to zvedá, pešo, ty vole. Ne, já jsem to utědím, tak se pobíl taky, ale. No, dík jako. No, ale jsi dělám pravdu. Půj. Když to budeme týčkovat, pičo, pičo, to já už nemám na lunek, vole. Jsi to čistý pekali, to si. Já musím, vole. To bude na YouTube pojedělaný. Paťo, ty bliješ než třeba ty pičo smradu, vole. Smrad lahčer, prašivej, vole. Bojuj, vole. To je tady, že to nikdo, vole. To se nejde, nemůže. On ty otevří dveře. Jo, ty se poslal, ne? A to projde, vole, ty. Paťo, otevří dveře. Je to ta blitka, to je ta slivovice, počkej. Pičo, to je koláč, vole. Paťo, ty se zvýznamenal, ty se zvýznamenal. Paťo? To si sere bročená, vole. To smrdí tak chlapně, že bročená to sere, vole. Já jdu okej, zavíjte za mnou. Nikam ještě nechoď, on ještě neskončil, vole. To bylo rozstřel, teď toto. Právě, vole. Teď jde do finále, vole. Pičo, tam je něco, taková dekorace oranžová v tom. Dobrý, proč na to spapá, vole? Že bys vystal blízku, ne? Tak bys do hodele, bys do hodele. Čím někomu dáme to? Počkej, počkej, druhý kolo, ano, je to tady, vole. Pojďme, Paťo, pojďme, pičo. Jsi skoro, vole, vepředu, vole, to vyhraješ. Mezi mým oknem, a kolik ty blízky nepůjdu. Zabiju taky, vole, já to cítím, tak to jaký zjistí. Pičo, z toho se kouří, jak z mamutí hru. Mě ani nejde, vole, ale mě vole, blbý. Dobře, Paťo, pokračujeme, ano, teď je to extrém, vole. Nestýcá, vole, dítě to normální, ne? Ty jsi mě poblil můj tepich, ty pičo! Pošlo, vole, čím to odstraníme? Bročenou, vole. Počkej, tam pak zachůj. A zachůj. A když teď kdo teď to začne, vole, vrtat. Víš, co to je? Už bys mohl přestat být, už nemám fakt paměť, vole. Já ti v tom vyválím hlavu, ty pičo jedna, vole. Vypadlo na celý míchaný vajíčko. Ale jo, to byl takový úplně kůže.